Takže čau lidi, já vás vítám u této nové hry, u první epizody. Tato hra se jmenuje Sniper Elite, je to myslím, že verze 2, proč by tady jinak bylo 2. Takže asi to bude verze 2 a já teda to mám takové francouzštině, protože moc to anglicky a francouzsky umím poměrně dobře. Takže teda se mluvám, asi i ten dubbing bude francouzsky. A já si teda tady asi založíme novou kampaň nebo co to je. A dáme si obtížnost na střední. Tak. Já jsem to teda chvíli hrál, než jsem začal natáčet a zatím vypadá dost dobře. Já jsem teda dělal jenom nějaký ten trénink na začátku, ten asi když tak přeskočím, protože byl docela otravný. Já se teda pokusím to udělat rychleji, myslím, že jo, tady jsem má nějak zamířen na ten bod, Bčkem, co. Tak, teďka se dá. Jakoby, jak jsou ty, jak je ten kosočtverec, jo, kosočtverec, nebo už takový vypadá to jako kosočtverec, tak tam jsou jako body, kam máme chodit, kam mám chodit. A tady mám nějak položit nějaký dynamity, kterými potom prostě to jakoby, je to by jako hra a v tom je i ten trénink, jo, jakože teďka na začátku, že prostě potom uvidíte sami, že jakoby, když už jsem šel, že se potom to budu vracet. Tady mám obejít nějaký němčoury. Že si to povede na první pokus, aby... Tak. Jsem měl docela... Aha! Tak ne. Tak to uděláme ještě jednou. Mám teda co nejrychlejš. Teda jsou travní. Můžu umět na to, jak chodím. Tak hop. Tak. Jsme tu. A ještě, jo, ještě tady musím glas si dát do pozice ležmo, nebo jak bych to řekl. A já teda natáčím teďka jakoby sám, protože kluci jsou na tréninku a jsem se nechtěl jakože tady tak nějak zbytečně doma nudit, tak řekl, proč bych nenatočil, že jo. Proč bych nenatočil nějaký ten díl. A napadlo mě zrovna tahle hra, protože jsem si nedávno stáhnul. Já teda, jak to teďka dotočím, tak asi půjdu natáčet hru Assassin's Creed, jak se to teďka jmenuje dál, ale nějaký Assassin's Creed půjdu natáčet, viděl jsem to u jednoho chlápka na YouTube. A jo, teďka to začíná. Já jsem to jednoho chlapka na YouTube, co mě to zaujalo, tak si myslím, že jsem to mohl natočit aspoň tak jeden první díl, jestli mě to bude bavit, tak budu pokračovat, co vás to bude bavit, tak taky budu pokračovat, i když vás to nebude bavit, tak stejně budu pokračovat, protože když mě to bude bavit, tak hlavně, že mě to bude bavit, ale to až off screenu, to budu hrát. Ježiš, ten má ksicht. No, si bude tady to nevím, co ten zabil nějaká, ale to bude asi nějaký jeho spojenec. Něco takového. Se na čem domluvili? Něco takového. Teďka tam říká, že jakoby prostě ten cíl byl na dozoru a Je devais viser au-dessus de la cible pour compenser la pesanteur. Je contrôlais ma respiration pour assurer ma visée. Et... To tady to dech, a jak je tam ten trojní. BOOM! To je nějaká kamera. Lepka. Tak to asi budu muset dát něco jako... Tak já si špatně nevím. Tak se no. Boom.
To bylo hrozně zajímavý, tohle jsem v životě neviděl, žádný hry. Jak třeba tady máte takový rentgen, nebo jak bych to řekl. To fakt je super. Já se tady prej udělat nějaká kill kamera, už jsem to zkoušel. Jakože double kill. To je fakt superový, to je jako... To je teda dost brutální, ale... Tak co? Nevím, jestli není brutální trošku. Než samozřejmě všechny jsou brutální, no teda není brutální. A zabijte tam prasátka, to je trošku brutální, no. To je tak celý. Bude prasátka. Kravička. To prostě je normální v životě. Tak už bych přestat mít blbosti a zabít tyhle dva. Ahoj, jenom hejto. No. Já nevím, jestli je musím zabít, ale asi to bylo lepší zabít. Tak. Konečně jsem se do něj trefil. A přímo do hlavy. Jednou se mi teda povedlo, že jsem ho trefil do granátu. Vidíte, tady jsme byli. Tamhle je ta mina, která vybuchne. Zabil to na postupky. To nikdo neměl být ani. Tak a tady myslím... Tady nikdo není. Dobrý. Tady zatím aby se mě teda jít. No. Víš, co to je? Víš, tank. Au! Jau. Au. Tady mise je moje utíct tím něco. To vidím. Já se radši schovám. Zatím to vypadá zajímavé. A já teda, když to půjde, tak asi budeme natáčet jakože, ne multiplayer, ale prostě takzvanou kooperaci, ještě asi budu natáčet i hru Dead Island a jinak teďka moc ne, jakože nejsou nějak intenzivně ty videa budou na YouTube, předpokládám tak v období prázdnin, což není za dlouho a pokud budu mít dobrý sečení, pokud nebudu mít dobrý sečení nebo tak by se mohlo stát, že do počítači možná přišel. A to doufám, že se nestane. To by asi natáčeli věci. Tady přijde další lidí, tak... Svalé levý. A teda vůbec takhle nemluvit, když jsem sám, snažím se. Co aspoň, ale to bych totiž tam mohl místo to já zbudu, ale takový a boom. A první ráno ani jsem nechtěl. Poček chce? Jestli mě nemůžu trefit. Jau, to se mě líbí, tam vzadu vidíte tam. Takže 3, 2, 1. Boom. Do ruky myslím.
teda mám, já jsem se chtěl to nerušit dneska, počkejte, já to stopnu, bye. Takže čau lidi, jsem zpět a teda můžeme pokračovat. No já teda někde tak za 3 minutky by měl být tam takový zvuk, protože stahuji jedno video, nějaký tutoriál a tak se když omlouvám napřed. Počkat, teďka mám dělat co? Teďka mám dělat co? Trošku s tím zvukem, to štve. Tak. Kdybyste chtěli tuhle hru, tak já vám ji klidně to můžu stáhnout, nainstalovat, protože já znám spoustu lidí, kteří to neměli ani nainstalovat, takže kdybyste potřebovali, tak já vám dám klidně jenom link nebo něco a kdybyste to jako nemohli najít, takže teďka jsme hráli jak dlouho? Jak dlouho jsme hráli, rychle? 13 minut, no dobrý. Já si myslím, že bychom mohli natočit ještě jednu misi a potom bychom to mohli asi ukončit. A já asi budu natáčet Assassin's Creeda nebo Creeda nebo nevím, jak se to říká. Prostě to přeberte, jak chcete. Tam máme jedno. Do oka, dáme to do oka. Do oka. A obě oči, ne, jenom jedno. A stejně se mluví, tak bych vystřelil. Jo. Tak, myslím, že tahle mise počívá v tom, že musím nějak rozstřelit nebo zničit nějaký tank nebo co. Už tady nikdo nebude. Ale pochybuju, protože Němci jsou zákeřní. Tak, tady je chat. Není někdo. Tady. Tady. Tak. Jo, tady jsem to viděl v jednom videu, takže tady si nějak tam skrčit radši. Tam sniperku teda, stojí. Tamhle jsou, jestli je vidíte tamhle vzadu. Double kill, že tady. Už to sekne. Jo, 1, 2. Jsme dali double kill, to je docela úspěšný. Už nechtěl, to je špatný. Tamhle ten sniper. To bude dlouhá klika. Ještě ta hra trošku silká rytmizáční. Nechtěl bych prostě. Abych prostě nechtěl zase chvilku. Asi volíca. Tak já si na něj počkám. Do koulí!
Do koulí to dostal, chudák. Jsem mu prostřelil koule. Už bych to radši dostal do hlavy, než do koulí. Máme jednoho pacholka. No, trošku víc pacholků. S tohem žiju chvilama. Tak, je tady. Trošku postoupím. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Tak to bylo furt, člověče. Mně to spadlo. Takže já se mluvám lidi, mě to spadlo, a nevím, jestli jste slyšeli. Já jsem měl právě že tu písničku, nebo teda to video, ten tutoriál. Ale písničku se stala předtím. Ten tutoriál jsem se stahoval, takže mi to spadlo se mnou. Takže já jsem natáčel, ale stoupil jsem to, byl. Fakt se omlouvám. Já jsem tohle fakt nepředpokládal, že mi takhle spadne. Tak. Zabil jsem tam to jedna fešáka a jo, takže tady si vylezeme. Sem. Tak. A to teda radši, já jsem chtěl udělat jakoby každou misi jedna epizoda, ale mě to nechce renderovat, tak já to udělám v jedný a jsem dám neomezených takže neomezený počet, no, takže to je v pohodě. Headshot. Tak. Můžeme stav nováčky jak sardinky, já jim nedám double kill. Kolik těch kolik těch střel chce. Bal to je francouzština asi. Si to plete. Aha, on zalez, hajzlik. Si chtěl vychutnout. Ale tamhle. Headshot. Ne, tak do krku prostě. Do klíční kosti někam tam. Kolem hlavy. Au, noha, fuj. To je odporný. Ne, nech mě. To už jsem zase myslel, že by mě zabili. No zase, teda. Že by mě zabili, no. Co mi to dělali? To natáčím ještě. Poslední náboj, pojď. Pojď. Jasně. Nezabij mě! Ne. No tak lidi, já si myslím, že to můžeme dokončit a v druhé epizodě bude asi, že se uvidíme zase tady a to teda udělám, se nějak tam prokoušu a si myslím, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, samozřejmě můžete dát dislike, nebude mi to vadit a no, doufám, že se budete těšit na příští díl a čau.